Tak jo, ahoj, já bych ti chtěl, dali bude pozdílet zpětnou vazbu na naše hodiny otvírání hlasu, otvírání možností komunikace. A jednou s tou úžasnou zpětnou vazbou, která mi přišla velice rychle, tak je otevření té mentální stránky schopnosti mých komunikačních vlastností. A to je to, že si to můžu dovolit a že to mám v sobě. A skrze tvoje připomínky a řečení, co můžu velice rychle dělat, tak jsem se už po prvním i po druhém setkání cítil mentálně jako řečník, jako mnohem víc, že jsem schopný mluvit a nemusím vůbec nic zastírat. A další věc rozhodně, co mě pomáhá, je otevření, co jsem se u tebe naučil, otevření vlastně hrdla, otevření hrudníku a neuzavírání se, jak když bys četl něco takhle, ale opravdu dívat se nahoru. A ta otevřenost mě dává lehkost k průchodu slov i k myšlení mnohem líp. Takže to byla úžasná i pro mě otevření nových možností mýho hlasu. A pak rozhodně mě hodně dalo i vidění barevnosti a výšek mýho hlasu, kde ho mám postavený, no, popozicovaný a jak se s tím dá hrát nahoru dolů a skrze to si zas být jistý v tom mluveným projevu a zároveň i dělání pauz, dělání odmlk, tak je taky velký dar pro to, jak zaujmout, pro to, jak si být jistější v projevu a jak dokázat i třeba číst nějaký text, který může být nudný, ale zároveň má tu barevnost a tu pestrost. Takže tohle je pár takových postřehů, co mám po těch pár hodinách a děkuji ti za to.